Nevíte, kam na výlet? Máme pro vás jeden tip a není nutné cestovat daleko. Jednou z možností, kam vyrazit, může být hrad Lidice. Ten je po problémech se stěnou bývalého severního paláce opět otevřen veřejnosti. Řada lidí má stále v paměti uzavření Lidického hradu v nedávné době. V letošním roce máme otevřeno už v běžné návštěvní době a oprava stěny bývalého severního paláce je těsně před dokončením a nijak návštěvnický provoz neomezuje. Hrad, který byl založen někdy koncem 13. století, tak nyní opět slouží veřejnosti. O prázdninách je možné jej navštívit od úterý do neděle mezi 9. a 17. hodinou. Dospělí za vstupenku zaplatí 80 korun a mládež 60. Děti do 6 let mají vstup zdarma. My jsme takový volný hrad, nikoho k ničemu nenutíme a to si myslím, že je právě pro ty rodiny vhodné. S dětmi si můžou hrad procházet sami, ale můžou chodit i s průvodcem a můžou se i hodně ptát. Každopádně na hradě není mobiliář, takže tady není co zničit. Je to tady moc hezký, myslím si, že hlavně pro rodiny s dětma. Bylo to tady super, jako určitě školní výlet by tady byl fajn. Hlavně ten rozhled tady je pěkný. Byla to super a nejvíce mi líbila ta věž. Z vyhlídkové věže je výhled směrem ke Kralickému Sněžníku a je také vidět pěkné údolí řeky Divoká Orlice a to je i další důvod pro pozvánku na hrad. Je to dobré spojit s túrou, s pěší turistikou. Pokud se rozhodnete přijet vlakem, nic jiného než krátká procházka vám nezbyde. Od vlakové stanice Lidice nad Horlicí mezi Žamberkem a Důdlebami nad Horlicí je hrad vzdálen asi 1,5 km. Třetinu této vzdálenosti budete muset ujít, pakliže se rozhodnete přijet autem a zaparkujete přímo pod hradem.